Jsme na zahradě Měšťanské besedy v Plzni. Diváci se sem dostanou z americké třídy hned u zastávky trolejbusu. Zhruba v polovině celé ulice najdou vchod na zahradu Měšťanské besedy. Zakrátko začne první projekce Rozmarného léta v Měšťanské besedě. Ty projekce my jsme dali až úplně na konec léta kvůli viditelnosti, protože čím déle je vidět, tím hůř pro projekce. To znamená, že my teď můžeme si dovolit začít v 8:30. Program byl koncipován do tří programových bloků. Ne ten první jsme nazvali Hudba na konci prázdnin. Diváci uvidí hudební filmy, respektive filmy, kde hudba hraje velmi výraznou roli. Ten druhý blok se jmenuje Proměny Clinta Eastwooda a diváci uvidí filmy Clinta Eastwooda, jak od těch raných, od toho drsného Harryho, až do toho nejnovějšího filmu Gran Torino. No a úplně posledním blokem jsou takové normální thrillery, kde diváci uvidí trilogii o Bournovi, agentu bez minulosti, takové normální zabijáky a film Sin City. Faktem je, že je to možná jediné místo tady v centru, kde je klid na to, aby si diváci mohli vychutnat film open air, ale zároveň nebudou rušit projíždějící auta, nebudou je rušit tramvaje. A samozřejmě ten filmový zážitek doprovozený tou konzumací libovolných nápojů je umocněný a ten konec léta to tak pěkně uzavře. Je to vždy od úterý do soboty. Možná by bylo ještě dobré zmínit to, že hned ten první blok, ta hudba na konci prázdnin, je od 8:30, zatímco oba dva ty ostatní bloky, jak ty filmy Clinta Eastwooda, tak ty thrillery budou už od 8 hodin, protože nám to dovolí stmívání. A možná bych ještě rád zmínil to, že projekce nejsou úplně zdarma, ale jsou za velmi přátelskou cenu 45 korun.